Měli slávu, peníze, domy a život, o kterém ostatní jen snili. Pak ale přišly dluhy, nezaplacené závazky a nakonec i exekutoři. Někteří z nich bojovali o střechu nad hlavou, jiní sledovali, jak jim mizí majetek, úspory i poslední jistoty. V tomto videu si připomeneme 10 českých celebrit, jejichž finanční problémy přerostly v opravdové životní drama. A některé z těchto příběhů skončily mnohem hůř, než by kdo čekal. 1. Iveta Bartošová. Iveta Bartošová byla kdysi symbolem českého popu. Jemný hlas, půvab a obraz křehké princezny jí přinesli obrovskou popularitu. Na vrcholu kariéry patřila k ženám, které znal prakticky celý národ. Jen málo kdo si tehdy dokázal představit, že jednou bude bojovat o jednu z posledních jistot, které jí zůstaly. Vlastní dům. V pražské Uhříněvsi si pořídila rodinný dům, který měl představovat bezpečné místo daleko od světel reflektorů. Jenže právě tato nemovitost se později stala symbolem jejího finančního pádu. S přibývajícími osobními problémy se začaly hromadit také nezaplacené závazky a dluhy. Na začátku roku 2012 přišla zpráva, která ukázala, jak vážná situace byla. Na její dům byl vydán exekuční příkaz k prodeji. Vedle dalších závazků na nemovitosti stále vázla vysoká hypotéka. Reálně tak hrozilo, že žena, která ještě před několika lety stála na největších českých pódiích, přijde i o střechu nad hlavou. Byl to krutý kontrast. Zpěvačka, která měla za sebou vyprodané koncerty, televizní vystoupení a obrovskou popularitu, najednou řešila exekutory, dluhy a strach o vlastní domov. A všechno se odehrávalo před očima veřejnosti. Média sledovala každý její krok a z finančních potíží se stal další díl stále bolestivějšího osobního pádu. Iveta nakonec svůj dům tehdy nestratila. Pocit jistoty se však do jejího života už nevrátil. Její další roky byly poznamenány stále hlubšími krizemi, které v dubnu 2014 skončily tragicky. Příběh Ivety Bartošové tak ukazuje, jak rychle se může život člověka změnit. Z obdivované hvězdy, která měla před sebou celý svět, se stala žena bojující o to, aby nepřišla o poslední místo, které mohla nazývat domovem. Jiří Pomeje. Jiří Pomeje patřil k mužům, kteří chtěli od života víc než jen hereckou kariéru. Hrál ve filmech, daboval, moderoval a postupně se pustil také do produkce. Právě touha vytvořit něco velkého se však stala začátkem finančního příběhu, který ho měl pronásledovat téměř až do konce života. Zlomovým okamžikem se stal film Andělská tvář. Pomeje do projektu vložil obrovské naděje a kvůli jeho financování si půjčoval vysoké částky. Film ale očekávaný komerční úspěch nepřinesl. Místo triumfu přišly závazky, spory s věřiteli a postupně i stále větší finanční tlak. V roce 2005 byl na jeho společnost Fronda Film vyhlášen konkurs. Cite Turn 355 Search, dluhy přitom nesíců. Táhly se za ním dlouhé roky a zasahovaly i do jeho soukromého života. Přestože se Pomeje stále objevoval v médiích a veřejnost ho znala jako výraznou osobnost českého showbiznisu, za touto známou tváří existovala úplně jiná realita. Věřitelé, splátky a exekuce. Po jeho smrti v roce 2015 vyšlo naplno najevo, jak velké finanční břemeno po sobě zanechal. Média uváděla 7 exekucí v celkové hodnotě přes 13 milionů korun. Cite Turn 355 Search, Turn 355 Search, 8 dědictví odmítnout, aby dluhy nedopadly na ni ani na jejich nezletilou dceru. Cite Turn 357 Search. Na příběhu Jiřích i čtější právě ten kontrast. Muž, který chtěl produkovat velké filmy a vybudovat si vlastní místo v české kinematografii, nakonec dlouhá léta bojoval s následky jediného příliš riskantního snu. Sláva mu zůstala. Dluhy však také, a ty ho následovaly až za hranici jeho vlastního života. 3. Petr Kolář. Petr Kolář patřil dlouhá léta k nejvýraznějším hlasům české rockové scény. Vyprodané koncerty, známé hity a úspěšná solová kariéra mu přinesly popularitu i životní úroveň, o které většina lidí může jen snít. Jedním ze symbolů jeho úspěchu se stala také luxusní vila v pražské Uhříněvsi. Právě kolem ní se ale později rozehrál jeden z nejnepříjemnějších příběhů jeho soukromého života. V roce 2022 se objevila informace, že proti zpěvákovi byla vedena exekuce kvůli nezaplacenému výživnému. Podle tehdejších zpráv šlo nejméně o 139 000 korun a řízení mělo probíhat už od června 2020.
V souvislosti s exekucí se v dokumentech objevila také jeho nemovitost v Uhříně Vsi. Cité Turn 2224 Search. Turn 2224 Search Debre. Veň objevila v nabídce realitní kanceláře za téměř 30 milionů korun a některá média informovala, že byl nařízen její prodej. Realitní makléř zastupující Koláře však následně zdůraznil, že zpěvák dům prodává z vlastního rozhodnutí, nikoli proto, že by jej k tomu přímo donutil soud. Cité Turn 2224 Search. Turn 2224 Search raz. Úspěšný zpěvák, který ještě nedávno působil jako muž s pevně vybudovaným zázemím, najednou řešil exekuci, spor o alimenty a prodej svého vysněného domu. Nakonec však nepřišel úplný pád. Exekuce byla později zastavena a v roce 2023 už jeho dům podle dostupných zpráv exekučním omezením zatížen nebyl. Cité Turn 2224 Search. Příběh Petra Kovšeho. Ukázal ale, jak rychle se může i za fasádou úspěchu objevit problém, který začne ohrožovat majetek budovaný celé roky. 4. Marek Taclík. Marek Taclík patří k českým hercům, jejich tvář diváci dobře znají z filmů, seriálů i divadelních scén. Popularitu mu přinesla mimo jiné Kriminálka Anděl a dlouhá léta působil jako člověk, který má pevné místo v českém showbiznisu. Za úspěšnou kariérou se však postupně hromadil problém, který nakonec začal ohrožovat i jeho vlastní domov. Dluhy narůstaly a situace se dostala až do exekučního řízení. V roce 2017 se mělo dražit jeho bydlení v pražských Strašnicích. Pro herce to znamenalo okamžik, kdy už nešlo jen o nezaplacené účty nebo nepříjemné dopisy. Hrozilo, že skutečně přijde o střechu nad hlavou. Cité Turn 634 Search, Turn 630 Search, čal svou situaci řešit cestou osobního bankrotu a následného oddlužení. Tím se vyhnul okamžitému scénáři, při kterém by jeho byt skončil v rukou nového majitele. Nebyl to ale šťastný konec. Byl to pouze začátek několikaletého období, během něhož musel značnou část svých příjmů odvádět věřitelům. Cité Turn 6N664 Search, Turn 6N664 Search. Pracoval jako herec na volné noze a jeho příjmy nebyly vždy pravidelné. Každá nová role tak neznamenala jen další úspěch, ale také peníze, které mohly okamžitě zmizet ve splátkách starých závazků. Příběh Marka Taclíka je proto jiný než příběhy hvězd, které o všechno definitivně přišly. On dostal možnost svůj pád zastavit. Musel však přijmout roky finanční kontroly a splácení. A právě jeho osud ukazuje, jak tenká může být hranice mezi známým hercem z televizní obrazovky a člověkem, který se jednoho dne dozví, že jeho vlastní byt má skončit v dražbě. 5. Bořek Slezáček. Bořek Slezáček byl v 90. letech jednou z nepřehlédnutelných tváří českého showbiznisu. Moderoval, zpíval, hrál a pravidelně se objevoval na společenských akcích. Navenek působil jako člověk, který si užívá úspěchu a života bez větších starostí. Za touto fasádou se však postupně hromadily závazky, které se po letech změnily v problém, před nímž už nebylo kam utéct. Dluhy vznikaly postupně. Nešlo o jediný obrovský úvěr, ale o několik různých závazků, které se začaly nabalovat jeden na druhý. K nezaplaceným částkám přibývaly úroky, náklady řízení a odměny exekutorů. V jednu chvíli proti Slezáčkovi běželo 11 exekucí a celková částka překročila hranici 1 milionu korun. Pro člověka, který byl zvyklý pohybovat se mezi celebritami a před televizními kamerami, to byla tvrdá změna reality. Každý příjem mohl být okamžitě zasažen exekucí a staré dluhy mu neustále připomínaly období, kdy své finance nedokázal udržet pod kontrolou. V roce 2015 se proto rozhodl pro radikální krok. Požádal o osobní bankrot a začal své závazky řešit prostřednictvím oddlužení. Sám tehdy přiznával, že chce zaplatit lidem a institucím, kterým skutečně dluží, ale nechce celý život živit narůstající náklady exekucí. Následovalo několik let finanční disciplíny. Část jeho příjmů pravidelně mizela ve splátkách a svoboda, kterou kdysi považoval za samozřejmost, byla pryč. Nakonec se mu však podařilo oddlužením projít a staré závazky uzavřít. Příběh Bořka Slezáčka proto není jen příběhem pádu. Je také připomínkou toho, že cesta z exekucí existuje, ale někdy stojí roky života, během nichž člověk splácí chyby, které udělal dávno předtím. 6. Pavel Landovský.
Pavel Landovský byl jedním z nejvýraznějších českých herců své generace. Bouřlivák, dramatik, disident a muž, který se nikdy nebál říkat nahlas to, co si myslel. Prošel zákazem práce, emigrací i návratem do svobodného Československa. Zdálo se, že člověka s takovým životním příběhem už jen tak něco nezlomí. Přesto se v posledních letech života dostal do situace, kdy mohl přijít o část svého domu. V roce 2012 vyšlo najevo, že Landovský čelí exekuci kvůli nezaplacenému zdravotnímu pojištění. Exekutor nechal obstavit jeho polovinu domu v Kytíně u Mníšku pod Brdy, který vlastnil společně se synem Jakubem. Citeturn 446 search, turn 426 search. Ve hře byla nemovitost a s ní místo, které pro stárnoucího herce znamenalo klid a zázemí. Muž, který během života vzdoroval komunistickému režimu a dokázal začít znovu v emigraci, se ocitl před úplně jiným protivníkem, vlastními finančními závazky. Tentokrát však příběh neskončil dražbou. Landovskému pomohl jeho syn Jakub, který mu poskytl peníze potřebné k uhrazení dluhu. Závazky byly zaplaceny včas a exekuce uvalená na dům byla následně zastavena. Herec tak o střechu nad hlavou nepřišel. Citeturn 446 search. Byla to záchrana zároveň velmi hořké připomenutí toho, jak snadno mohou staré dluhy zasáhnout člověka bez ohledu na jeho jméno nebo minulou slávu. Pavel Landovský nakonec mohl v Kytíně zůstat. Právě tam také strávil poslední období svého života. Jeho příběh ale ukázal něco, co veřejnost u slavných lidí často nevidí. Někdy mezi člověkem a ztrátou celoživotního zázemí nestojí miliony na účtu, ale pouze pomoc nejbližší rodiny. 7. Jan Kačer. Jan Kačer patřil desítky let k nejrespektovanějším osobnostem českého divadla a filmu. Herec, režisér a muž s výrazným hlasem i nezaměnitelnou tváří působil jako někdo, kdo má za sebou pevnou kariéru a klidné rodinné zázemí. Jenže i jeho život zasáhly finanční problémy, které se v jednu chvíli nebezpečně přiblížily k tomu nejcennějšímu, co s manželkou Ninou Divíškovou vlastnili. Problém vznikl kvůli dluhu na zdravotním pojištění. Částka sama o sobě nebyla ve srovnání s jinými případy astronomická, ale s narůstajícími náklady a exekučním řízením se situace rychle zkomplikovala. Exekuce se dotkla majetku manželů a ve hře se ocitla nejen jejich vila v Praze, ale také chalupa v jižních Čechách. Pro Kačera to musel být mimořádně bolestivý okamžik. Po desetiletích práce v divadle a filmu se najednou řešilo, zda rodina nepřijde o nemovitosti, které představovaly bezpečí a vzpomínky na celý společný život. Věk přitom situaci ještě zhoršoval. Nešlo o mladého člověka, který má před sebou desítky let na nový začátek, ale o uznávaného umělce v pokročilém věku. Nakonec se podařilo závazek vyřešit a nejhorší scénář se nenaplnil. Kačer s Divíškovou o svůj majetek nepřišli. Příběh Jana Kačera ale ukazuje, jak málo někdy stačí k tomu, aby se i respektovaný člověk ocitl v exekuční spirále. Jedna nevyřešená povinnost může postupně přerůst v problém, který ohrozí majetek budovaný celý život. A právě tehdy se ukazuje, že sláva, ocenění ani desítky let na jevišti nejsou před finančními problémy žádným ochranným štítem. Daniel Valli. Daniel Valli se proslavil jako jeden z členů skupiny Maxim Turbulence, která se v 90. letech stala skutečným fenoménem české populární hudby. Veselé písně, výrazná image a vystoupení plná humoru z něj udělali známou tvář. Publikum ho znalo jako člověka, který rozdává dobrou náladu. Málo kdo však tušil, že mimo pódia se jeho finanční situace postupně dostává pod stále větší tlak. V roce 2014 se veřejnost dozvěděla, že proti Vallimu byly vedeny 3 exekuce. Celkové závazky se měly pohybovat kolem 1 milionu korun. Exekuční řízení se přitom netýkalo pouze peněz na účtech. Zasáhlo také pozemky, které vlastnil společně se svou bývalou manželkou. Pro hudebníka, který ještě několik let předtím koncertoval po celé republice, to znamenalo tvrdý střet s realitou. Popularita skupiny už nebyla taková jako v době jejího největšího rozmachu, zatímco staré závazky nezmizely. Příjmy mohly kolísat, ale dluhy, úroky a náklady spojené s exekucemi pokračovaly dál. Právě v tom spočívala největší past. Člověk mohl stále vystupovat, být známý a na veřejnosti působit úspěšně. Přesto se část jeho majetku nacházela pod kontrolou exekutorů. Valli se později snažil své finanční problémy postupně řešit a dál pokračoval v hudební kariéře.
Jeho příběh však ukázal, že popularita sama o sobě žádnou finanční jistotu nezaručuje. Daniel Valley dokázal celé roky rozdávat lidem smích. Za zavřenými dveřmi ale řešil něco mnohem méně veselého. Dluhy, které mohly zasáhnout nejen jeho příjmy, ale i majetek, jenž měl představovat jistotu do budoucna. 9. Martin Kocián. Martin Kocián zažil na konci 90. let něco, o čem většina začínajících zpěváků pouze sní. Se skupinou Lunatics se během krátké doby stal idolem mladé generace. Koncerty byly plné fanoušků, jejich písně zněly z rádií a členové kapely vydělávali peníze, na které nebyli připraveni. Kocián později toto období přirovnal k dětem, které dostali drahé auto a nabourali ho. Cite turn 2427 search 11. Po rozpadu nejsl úplně jiný život. Sláva začala mizet a Kocián se dlouhodobě potýkal s osobními problémy. K nim se nakonec přidali také dluhy. V roce 2017 otevřeně přiznal, že proti němu běží několik exekucí v celkové výši přibližně 200 000 korun. Dluhy podle jeho vlastních slov vznikly především kvůli neplacenému zdravotnímu a sociálnímu pojištění. Ještě vážnější bylo jeho přiznání, že v té době prakticky neměl z čeho splácet. Cite turn 2227 search, turn 2227 search 1. I si obklopovali stovky křičících faninek a který okusil jeden z největších popových úspěchů své generace, najednou řešil situaci, kdyby mu větší příjem mohl okamžitě zmizet kvůli exekucím. Kocián tehdy tvrdil, že už nechce před problémy utíkat a hodlá své závazky postupně vyřešit. Jeho finanční pád však nebyl izolovanou událostí. Stal se součástí mnohem složitějšího příběhu člověka, který po obrovském úspěchu jen obtížně hledal stabilitu. Jeho osud připomíná, že nejnebezpečnější okamžik nemusí přijít tehdy, když člověk nemá nic. Někdy začíná právě ve chvíli, kdy má najednou téměř všechno. Slávu, peníze i pocit, že takový život nikdy neskončí. 10. Aleš Brychta. Aleš Brychta patří k nejznámějším osobnostem českého rocku. Jako zakladatel Arakainu a později úspěšný solový zpěvák zažil vyprodané koncerty, velké desky i období, kdy se zdálo, že má svou budoucnost dokonale zajištěnou. Jenže právě v době, kdy měl peníze a několik nemovitostí, udělal rozhodnutí, kterému podle jeho vlastních slov změnilo celý život. Na začátku nového tisíciletí se pustil do vydávání rockového časopisu. Projekt však nevydělával tolik, kolik očekával, a Brychta do něj dál vkládal vlastní peníze. Když úspory nestačily, přišly půjčky, a když nestačily ani ty, začal se roztáčet kruh dluhů, ze kterého bylo stále těžší vystoupit. Titel turnen PSD 328 search 12 turn PESL 32 isti search 7 do jeho života vstoupily exekuce. Brychta později vzpomínal, že musel prodat všechny 3 své byty a celkově přišel přibližně o 15 milionů korun. 2 z nemovitostí přitom zdědil po své matce. To, co mělo představovat zabezpečení na celý život, zmizelo během několika let. Cite turn, PSAT 326 search, turn, PSAT 328 search neměl vlastní bydlení. Sám o sobě později mluvil dokonce jako o bezdomovci, přestože veřejnost ho stále vnímala jako slavného rockera. Cite turn PSAT 328 search. Právě tento kont působivým. Na pódiu stála legenda českého rocku. Za zavřenými dveřmi však byl člověk, který sledoval, jak mizí majetek budovaný celé roky. Aleš Brychta nakonec přežil období, které ho téměř připravilo o všechno. Jeho osud ale ukazuje, že někdy nemusí hvězdu zničit nedostatek talentu ani konec popularity. Stačí jeden drahý sen, několik špatných rozhodnutí a dluh, který začne žít vlastním životem.